Ahoj, čau a nazdar. Já vás dneska vítám u dalšího dílu ze hry Bioshock po dvojí době zase. A teď máme úkol, najděte Electroshock směrný. Je! Hezky. Aspoň tu sůl, aspoň že ji máme tady nedobytí. Tak, to je lepší. A kudy máme jít, snad se to dneska nebude lagovat. Jinak to je hrou. To je tím, jak mám nainstalovanou hru, nejto počítačem ani natáčecím programem, takže pohoda. Takže, trošku podržte se brát brokovnici, nechci brokovnici. Thank you very much. Jdeme dál. Je to asi svým hrdinu toho. Servus? Nebo vůz ser, to je jedno. Že by nás někdo vyskočil? Ne. Pse. Sůl. Plná. Ahoj. Yes, kde jsou. Tam se říká žůž, ho. Potřebuji brnění. Rychle. Naši mrtvoli. Prázdná, to si až strandu. Kudy? Tudy jo, to bylo otevřený. Elektrošok. Brokunice. Ta brokunice zase snipe je horší, viď? To je jedno. Tady můžu se něco koupit, větší, já jsem jí... Je to vylepšení. Vyšší účinnost. Já se koupím... Ne. Vyšší přesnost. A nejtřeba. Není třeba. Kudy jsem? Jo. Porazte... Zlatého níži. Čau. To jsem si, že to jako je úkol. OK, tak ne. Tudy? Ne, tudy, ale... Můžeme projít. Třeba ty budou nějaký výhody, že jo? Ano. Výstroj tvoří speciální kusy oblečení, které vám najdete, může... No a boty. Newtonův zákon. Dopad z nebeské dráhy odhodí blízké protivníky. Zabití uhranutého člověka způsobí jeho výbuch. Tak oblekem. Dneska jsem líný hledat ty klávesy, takže to dávám ručně. Servus! Prachy, dobrý. To vždycky hoděj. Zapnu obráz. Ahoj, čau, servus, ok, už nemám moc nábojů, nemám tudy, beru to zkrátkou, kde jsi, holka, kde seš, kde je ta holka, kde je ta holka, Kurňa, hej. To se mi prosím mámu, ne pro mě. Vidět náboje? Uchopit, aaa. Ona nám hází, to neke, jo, to je super. Jo, vlastně to jo, to je zminu. Kde jsi? Či čapnu ty, zmetku. Potřebuji schovat, potřebuji brnění. Hej! Co? No má ještě hodně! Nemá, je po něm. Pecka. Kde jsi? Já tě nevidím. Ty mu pomyslíš, já ho nevidím. Kriple. Ahoj.
Bora. Ukáž, ano, a on nabije. Beru šůl, beru tohle, pecka. Super, super, super. Něco dalšího někde? Nic, jo. Nic, ok, plné zdraví, pecka. Čím máš ty, ty už nic, jo. Je švort. No jo, no, furt, nedržkuj už. Á, nedržkuj už, mu to nebojí. Kudy? Ukládání? To si říká o průser, když je tady ukládání. Mám jít zpátky, jo. No jo. Fakt, že jo. To jde zpátky, no. No jo, že se vůbec ptám. Najdem. Ahoj. Díky. Počkej, oni tady jsou další. Ten. Někdo další? Ty jara, tady jsem vůbec neviděl a už tě neuvidím. Prohledáme tělo, máme zdraví, prohledat tělo, ano, prohledat kabelu. Super, super. Jdeme. Už mám prachy. 600. Ne. Já potřebuji náboje. OK. Tak to beru. Kam teď jsem, ne? Jasně. To ale už se mi to nelíbí, jako. Tink. Ding dong. To už je to takový. Už to není bojší, ty. Jedu furt dobře. Pecka, podeste. Zase jo. A jdem. Mám dost nábojů, jasně. Kudy teď? Se bojím. Blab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 l
Jeden. Druhý. Třetí. Mám plnou sůli, aha. OK. OK. Hej! Jasně. Pohoda. Co je? Čau. Hej, tak odkud furt chodíte? Hej! Má tady tu sku. Jo, sejmu, hodně to. Jen to zkus. Tak co zkusíš teď, no? Tak pojď. Pohoda, klídek. Úplně pohoda. Nikdo těžší by tady nebyl. Jo. Kudy? Co tady jako? Co tady? Tak to ono by to vedlo kolem, co si děláte srandu. Takže ještě něco dáme, No, jasně, pohoda. Ne? Oho. Tak jo. Tak tady taky bude přestřelka. Myslím, že je automatický ukládání. A to je něco smrdí. A takhle. Tak kam? Sem? Co tady bude? Jo, noha. Hej! Nebezpečný. Další hůl. Něco dalšího, něco nebezpečnějšího. Slatea za... Ještě jednou. Najděte Slatea za památníkem první dámy. OK. Naše paní a dítě. Kudy ještě? Kudy, viď? Převoz dítěte. Fůj takhle, dobrý.
Elizabeth je zaneprázněná. Hej, Elizabeth, prosím tě. Ow, kvečko. Jana Mustanga. Tak pojď, Elizabeth, prosím tě. Elizabeth. To nebo dobrý. Elizabeth. Plus. Elizabeth. No, díky. No, super. Šikovná holka. Asi dolů budu muset jít, viď? Absolutně se nechce. Všim, že tady hraje ta symfonie. S cebujem. Hoj, jdem dál. Tak jo, tak furt, jo. Já myslím, že už jsme tady, jakože už je tady někdo ten památník. Hej, odemkni! Let me scout ahead, see if there's some way to move forward. Pane bože, dělej, Elizabeth. Prosím. To ještě k rozhlednutí. Dosáhnu tam? To nedosáhnu. Že já to nedosáhnu. Let me know if you want me to bring that freight hook in. Elizabeth. Elizabeth. Prosím tě. If I open a tear and bring in that hook, you might be able to get over this gate. Super. I feel there's more. Ty už můžu skákat? No, konečně. Hezky. Tak to je hodně hustý. Tak to je hodně hustý. Skočit. Hoď to tam. Ečko. Jo. Skoj se. Keď vodka, ty hajzle. Jeden dole, 50 ještě na živu. Tři dole, 40 na živu. Nahoře? OK. Ještě někdo? Slový automat, ukáž. Zvětšený násobník, já nechci tady tu pistolku, pane bože! Čemu jsou mince? Je jako to... Raketomet? Ne. Tak tohle už je jiná zábavička. Šup. Ahoj, nic jo. Tady jdeme, ne? Jo, tak jdem. Začíná to být hustý, no. Nic, asi to dneska bude kratší, ale... Jde na to. Neboj.
Najbolj jsem tady s tebou, Elizabeth. Potřebuju sůl. Tohle raketomet. Dohajdu. To ne, ne. Dobrý. Hoď mi, co jsme, náboje, dobrý. To nejde opravit. Ne, ne. Janet, to se mi líbí, hrozně se mi líbí. Takže já ji střídám. Tak to je hodně hustý. Teď kudy? Tak to je hustěrno. Vlasenko, holka. A až bude poslední uložení, tak to ukončíme. Kde to taky není moc dlouhý, jak si užijem. A já se asi k tomu zase zpátky budu vracet, ale nevím. Nevím jak. A je to uložení, OK. Takže lidi. Konec. Pokud se vám video líbilo, určitě like, já doufám, že tady ta série, když vám dřív nebyla tak chtěná, tak jsem vždycky odhodil, když budu mít náladu. Tak teď jsem se po ní zase vrátil a pokud teda by byla lajkovaná nebo by byla chtěná, že byste mi psali na Facebook a nebo do popisku, že ji chcete, tak ji budu hrát častěji samozřejmě. Jak mi napište, co byste chtěli tady té série změnit a pokud se vám video líbilo, určitě hodnete lajkem. Tady je to všechno, takže krásný zbytek dne nebo večera, podle se nás díváte a mějte se hezky. Takže zatím, ahoj.